Ahoj, všechny vás zdravím a vítám v hlubokém Nepálu, kam jsme se vydali s těmahle těma vikingama, takže my jsme Jarl Ivar bez kostí z Limbuvanu, už nejsme nejmladší, ale jsme dobrodruh a to se počítá. No a my bychom se tu dneska chtěli zabydlet, každopádně já vám moc děkuju za příjemné přijetí tady té a série, za vaše komentáře, za vaše lajky a pokud ještě nemáte odběr, šup tam s ním, všiml jsem si, že dost z vás, kteří tyhle ty videa sledují, nemají odběr. Tak a pojďme se už posunout ke hře. Ono totiž, ono to je skoro jak kdybych začínal od začátku, jo, je to takový zvláštní, my jak jsme opustili všecko, co jsme měli v minulém díle. A zůstalo nám jenom tady to malé vévodství, které nám navíc to rozebralo mezi naše syny. Já si myslím, že bychom mohli získat zpátky jako první věc některé tyhle ty hrabství. Třeba ten Khotang, já nevidím důvod, proč bych měl mít svoji primární vévodství rozdělený mezi své syny. Takže my si na to napřed uděláme nárok, aby jsme mu to mohli v klidu sebrat a nebyl s tím nějaký problém, že třeba by se mnou chtěl bojovat. Tak, hele, rada je kompletně vykradená, jak na to tak koukám. Podívejme si s vámi nějakého schopného kancléře. Možná bychom nám mohli dosadit našeho syna, a když už je náš vazál, aby nás měl rád. Hele, nemáme moc dobrý... Kdo je tohleto? Alfgeider of Panchtar. Aha, to je asi náš vazal nějakého toho města, co tady máme, takže se na to se musím ještě podívat. Sem si teda šoupneme šampiona Halfjara, Hjalmara. A maršálem bude můj syn, můj dědic. Na to se musím ještě podívat, protože a co se týče tohohle toho, tak hele, pravomoc koruny, co mě spíš hodně zaujalo je, že my jsme feudální, jo. My jsme byli, že jo, klasicky vikingové, kmenoví, ale tím, že jsme obsadili tady to feudální místo, nebo jak bych to nazval, tady v Nepálu, ono se to dá i tady zobrazit někde, myslím, je to tak, vlády, no. Tady je to hluboce, všecko hluboce feudální, tak to nás dost postrčilo k feudalismu, ale zároveň to má nějaký nevýhody, jo. Tak například armáda, budeme platit penězma a ne prestiží, kdybychom byli kmenoví, byla by to výhoda. Peněz moc nemám, no teď nějaký máme, ale moc jich jako nezískáváme. No, ale má to tu výhodu, že se o ten feudalismus nemusíme snažit, to znamená, nepotřebujeme reformovat víru, nepotřebujeme blablabla, bůh ví co. A můžeme se na to vykašlat a můžeme si vesele tady všem ostatním vnucovat asátru víru, můžeme vesele ostatním vnucovat skandinávskou kulturu, což bude legrace, protože tady samozřejmě ty kultury jsou o dost jiný. Co se týče víry, tak je to tady samej nějaký buddhismus a hinduismus, takže to bude ještě kupa srandy, ale zároveň kupa problémů. No, my se na to vrhneme samozřejmě po vikingsku a všechny je slučem do kostky. Tak, uspořádat hostinu, jo, to bychom ani moc nechtěli, čověče. Peníze vyměnit za prestiž. Já tu prestiž teď ani moc nepotřebuju. Možná budu, nevím, uvidíme. Hele, můžeme konvertovat lokální kultuře, tak to rozhodně dělat nebudeme. Místo toho si pozvem šampiony za 150 prestiže. Hele, tak přeci jenom ta prestiž se nám bude hodit. Dobře, uspořádejme tedy hostinu. Lékaře snad mám. Je to fakt, jak kdybych začínal novou hru, jo, prostě. Ivar Sigtyrsson, Ivarik náš vnuk. Co je tady? On je náš, já mám pocit, že my jsme jeho. Ne, nejsme. Tak ten nevím, co tady má za úkol, ale pozor, náš dědic je tento znetvořený týpek a čověče, jeho děti tady koukám umřeli v jednom roce, až na Tolstyho, což bude náš vlastně další dědic. A toho si vychováme pěkně ve válečnictví. To je rozumné. Tak, vězně nemáme, takže já myslím, že to důležitý a nepodstatný jsme pořešili. A můžeme se vrhnout, já myslím, že do války bychom se měli vrhnout jednoznačně. Hele, já bych chtěl to Kátmandu, já jsem tady tak jako koukal kolem a kolem, jo. Kam bychom se mohli vrhnout, vlastně takový menší rozmyšlení, co tady teď budeme dělat. A co se týče královských titulů, tak podívejte se, království Himalaje si myslím, že by mohlo být naše. Bude to teda takový boj pod 8000, takže pomalej pohyb, nebude to snadný, budeme třeba 9 dežure hrabství, máme 3. 500 peněz a nějaký ty vévodský tituly, takže snadný to rozhodně nebude.
Co je další nevýhoda, že my až získáme nějaký ty vévodský tituly, až je dobijeme, tak se nám to rozpadne pod rukama, až nám ten Ivar umře, ale víš co, s tím si budeme řešit, to budeme řešit, až to přijde. Takže my budeme rovnou dobývat vévodství. Myslím si, že nám to ukazuje, že máme 13 000 vojáků, to je samozřejmě nesmysl, my máme sice spoustu aliancí, ale asi nebudeme zvát spojence z Evropy, tím, než by sem dopluli, tak bude rok 1400 a dřív tu bude Kolumbus. Takže 375 prestiže, hele, tak my tu prestiž přeci jenom potřebovat budem. Vyhlásíme mu válku, jo, hele, my máme 2400 vojáků, my máme nejenom víc vojáků, ale my máme hlavně lepší vojáky. My tady máme Bondy, co jsou skvělí válečníci. Máme Huskarly, co jsou taky dobrý. Musíme si jako hlídat, abychom měli z čeho zaplatit. Tak, no a poslední věc, co bych chtěl udělat, než se teda vrhnu úplně do boje. Chtěl bych se podívat na ten, na to svoje městečko, který tady držím v ruce. Máme tady chrámu Godráta. Ten moc mi toho nevydělává. Jak to? Aha, kontrola. Jo. OK, beru na vědomí. A beru na vědomí. Jinak já jsem trošičku si stlumil ten zvuk, se omlouvám, že v minulých dílech to bylo trošku nahlas, když jsem šel do války. Doufám, že už je to lepší, když tak mi dejte vědět, jestli je to ještě problém, abych to ještě stlumil. Tak a chtěli bychom tady propagovat kulturu. Chtěli bychom tady změnit kulturu na skiratské, jednoznačně na skandinávskou. A co to bude trvat? 5 let? Přijde mu nějaký ty daně, ale OK. A myslím si, že bychom tady mohli konvertovat i víru. Kolik by stálo konvertovat víru? Jo, počkej, my si děláme ty nároky, dobře. Tak jo, tak fajn. Tak snad jsem na nic nezapomněl. A teďka už to nebudu protahovat a pojďme tady v podhůří povolat naše vojska. A vrhnout se do války. Tak jo, hostina, ta nám tady zatím... My budeme hodovat a naši vojáci budou bojovat. To je, myslím si, celkem fér. Janakpur, kde to je? Tady. Tak. No, uvidíme, možná bychom ještě mohli. Dama Bhaktur. No, bude to docela sranda i s jménama, to je zcela evidentní. Protože my tady místní zeměpis úplně asi neovládáme. Tak. Do velké síně nosí jeden talíř za druhým a ke mně dojde nezaměnitelný zápach hrabě Sigtrida. Má alergii na koriandr. Wow, takže... Buď tomu popřejeme dobrou chuť a chudák bude mít těžkou penalizaci zdraví. Co to tady je? Zas tohleto. Geniální, tak jo. A nebo vidět jeho tvář, když ho zachráním, jak nezaplacení. A to by nás stálo 50 stresů, protože jsme pomstichtiví, ale získali bychom slabý háček a 75 prestiže. Já myslím, že nějaký ten stres bychom unést mohli. Máme hostinu, já myslím, že na konci aj... Nějaký ten stres srazíme. Tak, hostina. Přesně práce pro moji ženu, výborně. Můj drahý Freydý stvrdě dře, aby na hostině všechno klapalo. Co jen bych si počal? Hele, vidíte, 11 stresu a dostali jsme ještě k tomu snaživý domácí názor přímýho vazala a dvořana. Super. Tak jo, stisknu její ruku, usměju se a zahájím oslavy. Dobrý nápad. Hele, on má jenom 66 vojáků. Zajímavé. Hele, a získali jsme nedočkavý hýřil. Plus 2 diplomacie, 1 intriky. Klasika. A 150 prestiže, nějaký ten názor, takže opravdu klasika, klasika. Takže my uděláme toto. A tady to ještě rozpůlíme. A tak, co se děje? Můj svěřenec Tosty změnil zaměření svého studia a snaží se proniknout do vojenství. Ano, to je ten náš příští hráčův dědic, takže rozhodně bychom chtěli, aby jel vojenství, tak. A přijal šampon, takže toho jenom jako rychle, počkej, není to můj syn. No fakt, že jo, hele, jako šampion mi přijel můj vlastní syn, to je ten, co jsme ho vydědili, že? Ano, tady má roztrhaný papíry. OK, hele, zaměstnáme ho, to se, co je doma, to se počítá, co je v rodině, to je, jako by to bylo moje. Tak, pojďme na to, pojďme to tady dobít, já myslím, že a to by mohla být celkem rychlá práce. Tak, už máme 100%, pauznem si to. Mezitím se tady, co se stalo, změněna hlava dynastie? My už nejsme hlava dynastie, místo nás se jim stál Jarl Sigurdr.
A tak to je mi líto, to je mi líto a to je vůbec divné, my nejsme hlava dynastie, na to se musíme ještě podívat, na to se musíme ještě podívat. Takže pojďme prosadit požadavky. Rukojmí, bla, získáme Nepál, budiš. Tak, Nepál je můj. Vojska můžeme veselé rozpustit, není tady někde? Tlačítko, všechny rozpustit, ano, tady to tlačítko, ano, to je to kouzelné tlačítko, které jsem hledal, přijal nám ještě jeden šampion Toki. O, Toki, no jo, ty jsi sympa... 50 peněz? Proč pro boha? Za to, že básník nebo co, jako? Cnostný a sátrů, hele, ale... Jako, ale je dobrý, takže 21 je fakt dobrý. Zkusíme mu najít nějakou ženu. A lepší nese ženu. A počkej, to jsou nějaký starý babky tady. A chtěli bychom ideálně Asátru nějakou mladou. Hele, tady Gidiasík Ingvarok. OK, OK. Beru. Takže tohle jsme měli. Jelám v obležení, to už neplatí. Úkol přerušen. Aha, vím. Tady to přerušilo zvýšení kontroly. Ale tady my už asi tu kontrolu zvedat ani nepotřebujeme. A počkáme si ještě... Oblehání úspěšné osoby uvězněného se stává dvořanem. Tak, výborně, všecko se proběhlo a teďka já tady mám, mě tady přibyl nějaký vazal, nějaká Maharány Ananta. A tu já jako úplně nechci zavazala, abych se přiznal jako na férovku, jo. Co když jí to seberu? Odvolat titul, hrabství Banktur. Toto je tyranie, všichni ztratí 16 názor, nebude přijato, takže se mnou bude bojovat, OK, to bude rychlý. To bude rychlý, takže to mě vůbec, ale vůbec netrápí. Tak, mobilizovat, jasně, výborně, takže, a počkej, ona měla nějaký spojence. Jo, ona má za spojence Maharáju spály. Oh, tyjo, tak to jsme si nevšimli. Tyjo. Hele, musíme ji hodně rychle porazit a dorazit. Pak to bude v pohodě, takže povolat všechny sem. A musíme to vzít fakt fofrem, takže nebudeme rozhodně čekat 4 měsíce tady. Se nám tady zmobilizují vojáci. A ideálně, kdybych ji tak zajmul hnedka z první, ne, nestalo se, nevadí. Tak jo, když se naše armáda utábořila, zaslechl jsem subitovny šampionu nějaký rozruch. Šel jsem to prošetřit a zjistil jsem, že Esbjorn Bratapuru se hádá s Hjalmárem, mojím správcem. Tak, výzva diplomacie, proč zrovna diplomacie? Hele, všechny zbičujem. A nebo uplatníme 35 prestiže, zacpeme si uši, to bude úplně nejjednodušší. Tak, Ainara určitě najmem, zaměstnat u dvora, za 35, jsou tak drazí, tyjo, tady ti. Já myslím, že je době dřív, než sem přijde ten Ráža. Ražešku trapálí nějaký. Tak. Prosadit požadavky. Prosadit a uvěznili jsme jí. Budiš. Výborně. Takže ho se stává dvořanem. A jak bývám jim dobrým... Hele, on je nějaký veliký. Obrovský. Jak je dobrým zvykem, tak my ho provdáme za nějakou Brumhildu. Tady, hele, Gidiasiv Kotang. OK. Kotang? Proč se jmenuje Kotang? Nevím. Asi nějaká místní himalajská vikingka. Tak, dobrý, výborně, hele. Kde máme tu ženskou, co jsme jí zajmuli? Tady. Takže my teďka máme jí ve svý vězení, takže odvolat titul je už jenom formalita. A samozřejmě vyjednáme propuštění a budeme požadovat vzdát se nároků, to především. A ještě bychom zkusili konverzi, ano, uděláme z tebe asátru. A že bychom ji najmuli, co ten její chodě, k něčemu dobrý? Ne, není. Ale má spoustu má spoustu nároků, kde to vzal. Hele, my jsme vikingové, my nároky nepotřebujeme, naštěstí. My si nároky prostě a jednoduše vezmeme. Bouchneme do stolu a řekneme, to je moje. Tak, OK, dobrá práce. Tím jsme teda získali docela dost slušný územíčko, máme už máme 4 državy, máme Nepál, máme Katmandu, wow, můžeme tady postavit vévodskou stavbu, nemáme inovaci, nepálská kultura nemá inovaci, vévodství Nepál není v držení, počkej, jak to,
Jo, já nemám vévodství Nepál. Váš známý Bhoja zemřel? Proč je náš známý? My jsme si ho tady připli, počkej. To byl nějaký Maharádža. Čeho to byl Maharádža? To byl Maharádža tady Kosali. Asi jo. Jo, aha. Proč jsme si ho tady připli? On byl z té Pratihary asi a my jsme jako čekali, jestli když zemře, jestli se mu to nerozpadne, ale člověče nerozpadlo. No, uvidíme, budeme to sledovat. My bychom chtěli teď každopádně zautočit sem do Katiuri, Ráž, na to i toho Ráže. Kutrapálího Skarpaderavy. Ale ten má docela jako dost velkou armádu, na to si úplně netroufnem. Ale mohli bychom si přivlastit ten titul vévodství Nepálu, vytvořit titul za 250 peněz. A ty peníze nám mizej pod rukama normálně, wow. Takže máme vévodství Nepálu a teďka pozor, jo. Teďka vám ukážu to, co mě trošku trápí. Ono se nám to totiž rozpadne, podívejte se, no. Až já umřu, tak Sigfrob dostane Limbuvan a celý Nepál připadne mému synovi Sigtrygovi. To je naprd. Ale vydědit ho asi nemůžem a ono je to vlastně stejně jedno, že máme toho syna ještě jednoho, ještě máme Gutfrieda. A takže bychom to jenom vlastně přesunuli, no. Tak uvidíme, hele, budeme to řešit, až na to přijde. Nějaký peníze máme, mohli bychom něco zainvestovat do Katmandu. Mohli bychom tady postavit, hele, pastviny plus 0,2 daň měsíčně, odvody plus 50. To zní dobře. A nebo lomy, taky daň, doba stavby mě nebere, takže hele, pastviny tady postavíme. Zainvestujeme a bude muset někde sehnat peníze. No, ale my jsme vikingové, takže jak takový vikingové asi schánějí peníze? No, já myslím, že je to celkem jasný. Půjdem prostě drancovat, loupit a plenit. Tak, 17, 18, 6. Hele, tady jsou docela dobrý loupicí místa. Takže si dáme, shromáždíme se tady a dáme si povolat místní lupiče. Nájezdníky, 1350, pojďme na to. No a podívejte se na to, hele, přinesli jsme si 98 peněz, 98 prestiže, tak já myslím, že to není vůbec špatný, máme nějaký dostupný perky. A pojedeme tvrdou vládu, postup obléhání proti spouře, protože se nám tady nějaký spoury, jestli jsem si dobře všiml, formujou. Frakce chce nezávislost, nepálští populisti, máme tady nějaký populisty v Nepálu, což je samozřejmě nepříjemný. No, vůbec, ono to tady bude trošičku ostrý v tom smyslu, že mě tady nebudou mít vůbec rádi. Nejsem ani jejich kultura, ani jejich víra, takže tady ty nezná bohy předělat na věřící té jediné správné víry, čili Asa, True Vikingské, nebude zas tak jednoduchý, jak by se mohlo na první pohled zdát, no. Hele, můžeme někoho vykoupit, za 10 jenom, tak to je slabota. Nemáme ještě nějaký vězně, nějaký, co bysme... Hele, máme tu nějaký vězně, Ramo jsme už teda vykoupili. A tenhle ten Om, zlý lokaj, co kdybychom ho požadovat konverzi, to každopádně. A mohli bychom ho najmout, on jako není úplně špatný, je docela mladý. Co ty na to? No a vidíš, že ty z tebe asátru a máš rozum, to se cení, tak. My tě za někoho provdáme každopádně. Tak, bude to všecko cajk, takže pojďme na to. A co se týče tady toho území, tak co dál, tady s tím hrabstvím Dharamdin, to bychom rádi získali, ale mám pocit, že jsem s ním, ano, máme s ním v příměří. Tak, můj synovec zajat, no dobře, no, tak s tím asi nic neudělám. Hele, pojďme dál dobývat, ale, no, počkej, já bych chtěl tady směrem doleva. Aha, a tady je tady ten
Tady ten rád, jo, ten má docela vysoký vojenství, čověče, my si ho tady připneme, 52, hele, až umře, já mám takový dojem, že když počkáme, než umře, kolik má synů? Dva syny, ta by mohlo dojít k jistému rozpůlení vejpůl, takže kdo si počká, ten se dočká. A co tady ta Ságia, no, tak ten je, to je prostě jednohubka pro mě. Tak, co je tohleto, svolat lov, určitě, určitě. A my si vezmeme tuhle tu jednohubku, dobití vévodství. Počkej, jaký chceme? Vévodství Ságia, tak jo. Vyhlásit válku. A co ten lov? Hrabě Siktik a já stále pronásledujeme zajíce. Už jsme skoro nadostřel, když Siktik zašeptá. Když jsme tu teď sami, musím ti něco říct o Ubem. Hrabě Ube z Westermorlandu. Nepotřebuji na něj mít tajemství, popravdě řečeno, můj syn je pěkná drbná a to teda není čas, zajíc nepočká, 150 prestiže, tak, pojďme si to pauznout a pojďme tady, tady povolat armádu, budeme útočit, v Katmandu nám postavili pastviny, tak to je fajn, pojďme ještě v Bhaktapuru postavit něco. Ne, počkej, ale jo, možná, nebo možná v tom našem městě. Hele, v Ilamu nic nemáme. Ježkovi oči. Okej, takže taky pastviny asi bych to viděl. Budeme potřebovat zoufale, budeme potřebovat ty peníze. Co nezískáme těma nájezdama, tak budeme muset nějak vydělat. A sice... Sice takhle, no. Vracíme se nadšeně znovu domů, 150 prestiže, super. Tak, pojďme bojovat, pojďme to tady obsadit všecko. To si myslím, že by neměl být problém. Tady si to ještě takhle rozdělíme na půl a pojďme obsadit i Girong. Tady už se docela jako šroubujeme někam do Nepálu. Podívejte se, jak je všecky rolujeme, ale úplně krutě. To je hustý. Tak, vzal jsem toho stylo ven, aby si hrál s lukem. Mému úžasu narazil na zraněnou laň. Hned ji dorazil, staneš se velkým. Hele, získá ambiciózní, ale ambiciózní není vůbec špatný. A to já mám docela rád, takže ambiciózní určitě mu ponecháme. Pojď, jak já všechny roluju, jak jsem ten viking, tak prostě nazdar, jako. Nemají nárok, absolutně. Tak, OK, pojďme dobývat. Kam ty se chystáš? No už jsem myslel, že ke mně, tyjo, to bysme nebyli kámoši, kdybys mě zkusil dobít, plenit. To bysme nebyli kámoši. Skvělý duelista, můj vazal, starosta Devarsí. To jsou nějací starostové. Bajaráhama z Nepálu. Prosím, odpust mi, ale tohle musí přestat. Barit se objevil u mého prahu a vyzval mě na souboj. No co čekáš? Jsme vikingové. Tak, tyto duely musí přestat. Nebezpečný koníček, potřebuješ učitele. Za 50 korun, korunek zlatých. Ne, pche, tvůj otec ti ukáže, jak se to dělá. 52%, že porazím Barida a 47%, že mohu být zraněn. Tyjo, to smrdí. To smrdí, ale zkusíme to, hele, zkusíme to, jsme viking. Získali jsme 150, porazili jsme Barida. A chudáka jsme ho zranili, tak snad se z toho vylíže. To je nepříjemné teda, že jsem ho zranil, je to můj syn, ale je pravda, že je vyděděný, takže to nějak bude muset ustát. Tak, můj dvorní špech přichází se strašlivými zprávami, někdo plánuje zabít můj hostu Inkskum. A proč je u mě hostem nějaká čověče schopná intrikánka? Inkskum, jumajická, kiracká... Co její manžel? Je aspoň její manžel nějaký dobrý válečník? Ne, je to mučitel a cizoložník, takže tu nechceme. Tu rozhodně nechceme, tu si nebudeme vůbec zvát, takže když ji někdo zavraždí, tak jenom uznale pokývneme po vikingsku, tak. Doby to. A hlavní město? Ježíš, toto trvá. Tak, drancování v oblasti Ingvarok. Hrabě Gutfried zaplatili za Mambo Nambo Hangat chamtivou vysokou cenu. Po pádu Ingvarok zůstala velká část bez ochrany. A co to přesně znamená tady to? Aha, ty jo. Kamaráde, ty mě to tady drancuješ. To jsi přehnal. Takže, buď to je proklejem za 35 prestiže.
A nebo zaplatíme Gottfriedovi za to, že jsme mu nepomohli, že jsme ho neochránili. Hele, proklejeme za 35 prestiže, tý máme dost. A syn byl zajat, hele, necháme ho v tom, protože nemáme peníze na utrácení. Tak, choď, tráví značné množství času cestování v doprovodu mé čestné stráže, je tam mnoho záležitostí, které musí vyřídit, takže výborně, hele, účastní se jasná připomínka mého práva vládnout, 150 prestiže, moje královna a já jsme připraveni k obraně oblasti. Tak, výborně, už jsme to dobili, tak to jsme teď chtěli pořešit, dobře, oblehání úspěšné, někoho jsme zajali a hele, Rádža Karpadeva zemřel, jo, podívejte se, rozpadlo se to, přesně jak jsem předpokládal, tak se mu to rozpadlo, tak to je voda na můj mlýn, tak, to je voda na můj mlýn. Všecko rozpustit a počkej, hele, tady bychom mu chtěli ukázat, kdo je pánem situace, tak, výborně, tak to je super, hej, super, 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 tak jo, takže teďka ovšem musíme se trošku pověnovat tady místním záležitostem, nám spadl do klína teda vévodství Sagia, což je teda těžký Tibet a máme tu nějaké nové vazaly, ale máme je ve vězení, takže nebude těžký jim odvolat titul. Toto je tyranie. Tyjo, ale je to tyranie, takže bychom si ho nechali. Co kdybych já udělal něco jiného? Hele, počkej. Požadovat konverzi. Bum, jo, to je dobrý, to je dost dobrý. Hele, a je z tebe Asátru a Asátru... Tyto, Asátru vazali já beru, hele, i tvýho, počkej, to není můj vězeň, je to můj vězeň, bezbožný protivník, chce bych ho popravil, a ne, počkej, on taky konvertoval, všetci jeho, on taky konvertoval, to je zvláštní, myslel jsem, že, ale asi jo, asi teda, jeho děti konvertovali tím pádem, takže tebe bychom mohli vykoupit za 50 peněz, dobře. Hele, tak my si je necháme, tady ty vazaly, my si je normálně necháme. A stejně tak hrabě Shangdanga z Nialamu, to je docela dobrý válečník, mimo jiné, koukám. Tak taky skonvertujeme, tak. No a teďka ještě se podíváme, protože jsou to moji vazalové, tak je... Tak by to chtělo si je naklonit, tak. Super trupr. A pořád máme tu doménu moc velkou, takže bychom Sagiu dali někomu. Počkej, Nialam, Girong. Hele, možná bychom... Jak to udělat, tyjo? Tady, já bych to ideálně chtěl dát těm svým synům, jenomže oni zároveň to po mně potom zdědí, se mi to tady rozpadne. Hele, dáme to... Ale už máme ten nárok, ještě ne. Počkáme si na ten nárok a vezme mu tohleto a dáme mu tu Sagiu. Tak, tady si, tady ti to zbijem. Ty hajzle, já ti dám. Tak. Zemřeli jsme. No tě prsty, tak to jsem nečekal, to mě trošku překvapilo a přepadlo nečekaně, i když jsem to čekal, že se to brzo stane, tak jsem nečekal, že už se to stane teď a to je nepříjemné. Takže, zemřeli jsme v 63 letech, stářím. Lovec, jakému nebylo rovno, nejradši trávil celé týdny v divočině. No, její danánku, tak kdo teď budeme? Hele, pokračovat jako Sigfrop. Probíral jsem dokumenty a získáme člověče jarlovství Nepál, Katmandu, Baktapur, jo, ano, chceme, ty nároky chceme. Tak, co se nám oddělilo? Musíme se na to podívat, jak je to s tím následnictvím teď. Takže zůstal nám, ztratili jsme ten Nepál, ano, a ten připadl tomu Siktrigovi. Ale nicméně máme na něj nárok, takže nebudeme ani chvilku vyčkávat a rovnou na něj zaútočit. Aha, nemůžeme, vaše armády byly povolány, dobře. Takže to rozpustilo frakce, máme novýho Hofgodyho, jsme hlava
Počkej, nejsme hlava dynastie. To je Jarl Sigurd hadí oko a úkol dokončen. Takže. To je poněkud nečekané. Ale dobrý. Takže zůstali nám jako vazalové tady ti. Teď už Asátruové. Ale nemají mě rádi. On mě asi teď nikdo moc nebude. Nikdo mě nemá rád. Takže dáme si naklonit tady toho hrabě Canga. A doufejme, že s tou frakcí, hele, Rolnická chátra chce snížit kontrolu v hrabství a o jaký hrabství se jedná? O hrabství Ilam. Takže tady nám brzo vypukne spoura, takže máme toho, hele, na tohohle toho mladičkýho Jarla Sigfropa se to teda hrne ze všech stran. Takže my mu dáme určitě válečnictví a on jede skvělý, takže my budeme skvělý. Dobrá tedy, OK, zaměření na pravomoc, chceme zase jo, získat hrůzu, kontrolu, to nám pomůže trošičku líp udržet ty državy, které nemáme. Podíváme se na radu, takže kancléře nemáme. Tím bychom mohli trošičku si pomoct, kde máme ty vazaly. Co bychom z něj mohli udělat? Maršála. Ale ty tady máme o dost lepší, jako. Váš vazal, starosta, refil se. No, musíme z nich každopádně něco udělat. Uděláme z něj maršála. Tím si výrazně pomůžeme. To je plus 50 názoru. A toho druhýho, ten je tady, ten je taky zcela neschopný. Takže hele, počkej. Uděláme, přeřadíme kancléře, pak je když tak schodíme, až mě budou mít rádi, můj bratr a vazal, hrabě Gutfried z Ivarsson z Ingvaroku, toho tam dosadíme. Špeha má, nemáme lepšího špeha? Máme, moje matka, ale ta už brzy umře. A hele, má tady dokonce, že je blízko smrti, nemohoucí. Wow, OK, tak toho si necháme. A co správce? Máme nějakého lepšího správce? Hodíme tam tady toho mýho vazala, tím si ho trošičku taky nakloníme. Tak jo, a Hofgody mě nemá ráda, takže tu si taky změníme. A dosadíme si tam nějakého mýho dvořana, ten mě taky nemá ráda. Hele, taky tam dosadíme a moc jsme si nepomohli. No, máme tady kupu problémů. Ono bývá málo kdy samozřejmě bez problémů to předání moci a nemáme peníze. No, OK. Takže, co máme tady? Můžeme uzurpovat království Sagia. To můžeme, ale nemáme na to peníze. Můžeme vybrat poručníka pro Tostyho. To určitě můžeme být my. A potom bychom dali svého rádce na organizaci odvodů. Teďka budeme potřebovat co nejvíc vojáků. A chtěli bychom rozpustit tady to vojsko co nejrychlejš teda. Tak, už ho můžeme rozpustit. A chtěli bychom co nejrychlejš tady zautočit, než se zmátoří. On je spojencem s Halfdansonem z Durmaru, tak to je někde Bůh ví kde. A potom s mým vazalem, OK, 577 vojáků, já myslím, že tady, ajajaj, nemůžu, protože jsem v dluhu, ježiš, jsem minus 0 dluhu, tak, dobrý, už jsem v plus 0 dluhu, nemáte kasus, použít kasus ještě jednou, no tak, dobytí vévodství, nemůžu, počkej, vaše nároky, jarlství Nepál, ano, 75 prestiže nemám, ty kráso, wow, já jsem chudej jak kostelní myš. Určení božské bytosti, určitě budeme zase Ulfru vyznavač, ano, válečnictví plus 3. A nebo bychom možná mohli jet klidně i do Natora, na správcovství plus 2. Tak, to se hodí. Tak, hele, musíme si vydělat nějakou prestiž napřed. To tak vypadá. Můžeme vyjednat alianci. Moment, s kým? S Gutfriedem, ano. A se Ivarem Sigtorsnem z Kotangu. OK, taky. Počkat chvilku, Kotang. Kotang ne, ten mi nepatří, s tím já nechci být v alianci. A to já si jednou budu chtít vzít. Jsme dědicem, OK.
Tak, ještě je tu něco zajímavého. A nízká kontrola v Sagi, dobře, no. Hele, já potřebuju těch 75 prestiže. Tu bychom, ano, tu bychom mohli získat velice snadno tím, že vyplníme Dharamdin. To bude rychlovka. Počkej, tady povolat místní armádu. Tak. To bude rychlovka. Vyplníme to tady, tím získáme nějakou tu prestižku. Tak, no, pojď si pro vejprásk. Jak naivní. Tak, máme. Počkej, co se stalo? Proč jsem to tam nevyplenil? No, momento. Kořist z nájezdu 0. Co? Co se stalo? To je nějaký bug, ne? Když jsem to vyplenil. Ale neukazuje mi to, že mám nějakou. No, do prčic prnáce. Hele, tak tady. To je zvláštní, on mě asi jak, já nevím, asi jak mě tam, ne. Proč to neplením? Nájezd nepřátelství skončí za 5 měsíců. To je divný, proč to nejde? Zvláštní. Nerozumím teď úplně tomu, proč to nemůžu vyplenit. Tím, že on mi do toho skočil, tak se něco stalo. Nevím přesně co, ale. Jej, Danánku, hele. Rolnická vzpoura. Ale kde? Nikdy. Rolnická vzpoura ale kde, člověče? Divné. Tak, mobilizovat. Ty jo, se nám to tady komplikuje trošičku. Tak, pojďme zpět. Vaše matka zemřela, to je nemilé. Ale dobře, nevadí, budíš. Každopádně to tady slučem, tak. A zároveň jsme tím získali 9 peněz, 9 prestiže, no, tak to jsou takový drobný, ale. A teďka bohužel nemůžu útočit, ale musím se tady bránit proti nějakým rolníkům. Její danánku. No jo, no, předání moci je vždycky problém. Starosta Alfgaer a hrabě Gutfried sedíme u mapy, diskutujeme o strategii. Tak, já jsem naštěstí ve válečnictví zdatnej. Víme, jak to sloučit a získáme tím. Ježiš, to nejde ukázat, boha jeho. Teď mě ta hra nějak. Hra mě nějak nemá ráda, nebo co? Tak. Tady toho je. Samý problémy. Tak, malý gurmán. Testy. Je nenasytný. Správcovství minus 2, stres minus 10, atraktivita minus 5. Hele, to se mi moc nehodí, ale netrpělivý není moc lepší. A plachý taky ne. Takže jídlo je vždy radost. A navíc koukám, že mám trošičku problém se stresíkem. Juj, Danánku. Tak, hele. Rolnickou chátru jsme porazili. To nám trošičku uleví. Tak, zároveň tohohle vězně, člověče, ten nemá moc dobrou dovednost tady. Toho popravíme, tím si získáme hrůzu, zbožnost, OK. Protože, samozřejmě, protože je jiná víra, jo, tak získám hrůzu a zbožnost. Takže to se vyplatí. Máme ještě nějakého vězně? Nemáme. Tak a tebe rozpustíme. Rozpustit. A teďka konečně, ježíš, nemám peníze. Nemám peníze, nemůžu do války a moje žena je těhotná. No tě prsty, tady to frčí. Tak, večerní rozjímání. Jsem fešák, co? Jsem muž se železnou maskou. Princi Filipe třese, nebo jak to bylo. Tak, naštěstí jenom, respektive nemám D'Artagnana, bohužel. Léto, když přichází, ach, bláznivá láska. Ježíš Maria, tady nějaký básně normálně dělám. Je těžké pohledět na takovou krásu, přesto však snad zlomí moje srdce, ale na její památku nikdy nezapomenu. No tě péro, hele, můžu získat básník a to je ctnostný asátru, získal bych zbožnost, nebo psaní mě baví, mohl bych si psát deník, stres, snížen stres, plus 20% stresu takhle, když ztratím stres, ztratím víc stresu. A nebo prostě se půjdu vykoupat. No, já budu básník, já mám pocit, že to básnický střevo ve mně prostě je. A nám asi nezbyde, než jít ještě někam drancovat a loupit, protože nemáme peníze. Ale tady je to vybraný všecko.
Kdo to tady vybral, člověče? Jestli jsem to nebyl já. My jsme mohli tady do kasy. 650, nebo vedle člověče svýmu vlastnímu bráchovi bych to tady mohl vyplenit možná, co? Tím bych si vyplenil svoje budoucí pléno, nebo jak bych to řekl, ale nevadí. Pojďme na to. Prostě potřebuju ty peníze na to, abych na ní mohl zaútočit, je to jasný, ne? Nájezd nebo obchod, wow. Ale, když se připravuji plenit země Kotank, naši první průzkumníci přináší zprávy. Místní města jsou velmi bohatá, ještě není všechno konec. Je možné se domluvit na obchodu, ale z toho bych měl pěkný stres, protože já jsem zlostný, takže žádný obchod nebude, budem plenit a navíc hele ztratím tím stres. Tak, sice tady plením svým vlastním příbuzným, no ale dobře no. Tak, naklonění, dobrý hrabě. Naskytlo se několik příležitostí vyskreslit hrabě Cang v dobrém světle. Beze všech pochyb, zase sápě prestiže, člověče, to si nemůžu dovolit. Takže já chci získat, takže je. Kdo je tou nejvíce elegantní osobou? Já. Tak. Člověče, já bych to tady mohl jako docela vyplenit dost, když na to tak přijde. Ono, momento, 17, 12, 9, 4, 20. Hele. Pojďme na to. Tak, dopisoval jsem si s Cangmou, nějaký maharádža, to musí být nedorozumění, to mě nezajímá. Žádnýho maharádžu tady nebudu podporovat, doufám, že na mě nějaký maharádža nezaútočí. Ale kdo by si troufl na vikingy, ten by si troufl příliš. Tak, pojďme na to. Tak, další. Kolik? Hele, už na mě jde útočit. A on je taky viking, takže na něj si musím dát bacha, ale já mám naštěstí 500 bondí a na to on si netroufne. Tak. Tak, na to on si netroufne. Dobře, pojďme to. Oh, nadíl se mi další syn. A dáme mu teda jiný jméno, protože tohle bychom ani nepřečetli, tyjo. Gnupa, tyjo, nechci nějakýho hňupa. Sémundr, to by šlo. Sémundr. A podědil něco, hele, podědil, inteligentní, tak to je solidní, to je hodně solidní, inteligentní, inteligenci já beru, tak hotovo, 20, paráda, tyjo, tady se bojuje, nebo co, tak kolik jsme donesli, 57 peněz a 57 prestiže, tak to je fajn, takže to rozpustíme a konečně, možná už, naše nároky, jarlovství Nepál a ten Kotank tam zůstane, nebo jak to bude vlastně? No, hele, to je jedno. Povolat všechny sem. Je trošku líto, že teda musím bojovat se svým vlastním bratrem, ale... a znovu musím bojovat o Nepál, už po druhé. A ten Kotank je toho součástí, takže já mám pocit, že... že jako musím do toho Kotangu taky, jo? Takže takhle. Tak, mám dobrýho velitele, Ainara, a tady té armády velím sám, já sám, o velký, má 1300 vojáků, ty on si koupil nějaký, nekoupil on si nějaký, tyto, žoldnéře, 760 žoldnéřů, se na něj dát bacha, to je jako docela nebezpečný, počkej, ty půjdeš sem, tak, abych měl ty obě armády pěkně u sebe a mohl jsem je kdykoliv, když tak sloučit. Tak, pojďme dobývat. Bum, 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 něco dobývá i on mě. Nezajmuli jsme ho, nezajmuli, to je škoda. Ingvarok v obležení. Jo, tohle je Ingvarok, jasně. To znělo tak vikingsky, že jsem nevím proč předpokládal, že to je někde tam v Norsku, že když bylo někdo z Ingvaroku, tak jsem nějak ho tak jako automaticky zasazoval někam do Skandinávie a Ono je to tady v Nepálu, čověče. Tak, přemrštěná cena hrabství získává rozvoj minus 30%, tyjo, no. Hele, Cangmu už jsme si naklonili, tak to je dobrý, to je tam chvíli pauznu a teď si budeme naklánět jinýho vazala, tady to. Počkej, co to bylo? Složit báseň? Poslat vlastní dílo týkající se hrabě Shanganga? Wow, já mu můžu složit báseň.
32%, že získá názor a zbožnost a 60%, že bázeň je hanlivá. Wow, a můžeme i podle toho, co to je, báseň o neschopnosti. No hele, 32, asi nejsem dost dobrý básník teda, tak naklonit si. Asi nemá pochopení pro poezii tady ten člověk. Bůh ví proč, co se stalo, kdo umřel, můj maršál. OK, dáme si tam starosta refil se. Jo. A nebo můj šampion Einar, hele, to bude. Bude to můj šampion, tady ten mega giga mastodont. Bude můj šampion, maršálion, tak. Pojďme to tady dobít. Jarl Sigurd se stává hlava dynastie a to už to bylo. Hele, už mám 100%, super. Takže prosadit požadavky a teďka mě řekně, stane se můj vazal? Jo. Stane se můj vazal. A jeho vazalové se stanou mojimi, jeho podvazaly. Jak to teda vlastně je? Počkej. Dal jsem, ne? Prosadit. Jo. A budiš. Tak, budiš. Obléhání úspěšné. Vojáky můžeme všechny rozpustit. A jak to teda teď je? Ano, stal se mojím vazalem. A jeho vazalové se staly taky mými vazaly, aby byly na stejné úrovni. To mě trošku mrzí, protože... Počkej, jak to že? Jo, dobrý, Nialam, tak. Hele, mám docela málo držav a mám to tady takové rozfrcané. Já bych chtěl to Katmandu. To je zase ten Sigtrygg Ivarsson, normálně. Hele, jeho si nakloníme. To bude lepší. A chtěli bychom... Budeme zase šaškovat s tím nárokem. Chtěli bychom mu to Katmandu vzít. Máte nárok na toto hrabství. Počkej, tak my máme nárok na to hrabství, takže já ho můžu odvolat. Ale nebude to přijato, protože on nás nemá rád. Takže my si ho potřebujeme hlavně naklonit. Tak, a chceme uspořádat hostinu radši, člověče. Ta by nám dala názor těch našich hostů, takže půjdeme asi ještě na nějakej... Chceme alianci, půjdeme asi ještě na nějaký nájezd a to bychom zvládli příště. Já vám moc děkuju za dneska za pozornost, myslím si, že tenhle díl se docela rozjel dobře, že jsme to uchopili po vikingsku a dál v tom budeme pokračovat jednoznačně. Máme v podstatě už v ruce tři vévodství. To je docela slušný, člověče, nemohli bychom vytvořit království. Hele, můžeme vstyčit runovej kámen, to je vynikající věc. Za 50 peněz, to ještě v rychlosti uděláme. Za mého zesnulého bratra, aha, on umřel, proto jsme ztratili toho rádce. On umřel, můj bratr. No, on byl jednonohej, no, to je vždycky blbý. A ve 32 letech stejně. Takže buď na jeho počest, nebo na... počest války, anebo chceme počmárat, ne, tak na počest toho svýho bratra a dáme to do Ingvaroku. 250, této, věhlasu, zbožnosti a prestiže, tak. Takže to se mně každopádně hodí, ale abych se vrátil tady sem, co potřebuju k tomu, abych založil nové království? Aha, potřebuju věhlas. Věhlas nejsme proslulí, jsme dobré jméno. Potřebuju věhlas. Nezávislý vládce a aspoň 3 vévodství. Jak to, že nemám 3 vévodství? Kdo drží ty tituly? Nepál mám, Limbuvan mám a Sagiu, aha, tu vlastní nějaký šarlatán. A my bychom to chtěli uzurpovat, co by nás to stálo? 250 peněz, no, to nemáme. Dobrá tedy, máme co dělat na příště. A samozřejmě tu kásu musíme získat. Tady tu chasu musíme získat, to teda jako určitě, beze všeho. To je vévodství chasa. No, ale to taky nebude moc tak snadno získat, protože nejsme proslulí, je to tak? No, nemůžeme, ale dobytí vévodství potřebujeme 750 prestiže a potřebujeme být aspoň proslulí. Takže budeme muset zamakat na svý prestiži a já myslím, že vikingové získávají prestiži jenom jedným jediným možným způsobem. Prostě půjdeme plenit. Takže já něco tady možná vyplením.
mimo kameru a sejdeme se u příštího dílu, kde budeme dál drancovat, ničit, útočit, zabírat. Prostě takový ty běžný věci, co vikingové dělají. Mějte se hezky. Čau, čau.